Tak, přijel jsem z práce a už mi to nebaví, takže jsem do Google napsal zříceniny. Našlo mi to tenhle ten krásný hrad u Vítkova u Podhradí, hrad Wittgenstein, který vypadá fakt pěkně, je to asi něco takového. Podle mapy bych řekl, že se tam dá dojet na mašině, takže se budu snažit dojet až tam a tam si pravděpodobně opeču párek. Co vypadalo hezky na mapách je to, že tady je po cestě ještě nějaká rozhledna šance, která taky nemusí být úplně špatná, podle všeho, něco takového. A u té rozhledny, tady na těch mapách to není vidět, ale když to přepnu, tak tady je snad i nějaký lom, což by mohlo být hodně zajímavé, takže se tam možná taky kouknu. Takže na viděnou v garáži. Nakonec mám teda asi dvě a půl hodiny zpoždění, protože mi přišla návštěva. Takže kašlu na nějaké opekání, to už asi nemá úplně smysl, protože je dost pozdě. Každopádně pokusím se projet tu stejnou trasu a uvidíme, snad to bude dobré, snad dojedu až na tu zříceninu. Kdyby ne, tak aspoň do lomu, uvidíme, co z toho bude. Teď jsem se nepodíval na GPS včas. A taková krásná trasa. Já se tady zakoukal na cyklistu, nevadí, tak to tu otočíme. Naštěstí to tady znám. A to je tak, když právě člověk jezdí, kdo to zná, nečučí. Pěkná hospoda tady, Slezský grunt, kdybyste někdo byli náhodou hájí ve Slezsku. Rozhodně doporučuju. Je to z Háje směrem na Smolkov, vlastně tady je to ve Smolkově, pokud se nepletu, směr na Opavu. Maličké, útulné, perfektně tam vaří. No, ale aby jsme se vrátili k cestě, jdeme směr Hrabině. Tady nás čekají krásné serpentiny. Tady to místečko je zajímavé tím, že tady je takový malý tank, už jsem tu jezdil od mala, no malý, je tady T-34, pokud se nemýlím, takovém podstavci, strašně hezka, jako děcko jsem si tam vždycky hrál, tady je hezky, moc krásné, kouká z lesa, dá se tam dojet, ale já to nepojedu, protože nemám moc času, tak se nemusím honit. Tady tu zatačku nemám rád, vážně ne. Hodně nepříjemná. A ženy. A starší kusy. Ve svém pruhu, vole. Nervy. Místo jako prase. No abych byl upřímný, když už jsem měl ty dvě hoďky zpoždění, tak mi to tak přešlo, vůbec se mi nechtělo. Ale teď upřímně vůbec nelituju, že jsem někam vyrazil. Protože je to tak fajn. Člověka ovíjí ten vzduch, najednou prostě jede a jo, tak nějak se všecko vypaří z hlavy. Takže úplně pecka, tady vypadají nějaké pěkné zatačky. A tady byl kdysi ten Motofest, to si vzpomínám, hasičský areál, tak to je vončo. Pokud si dobře pamatuju, tak jsem parkoval tady na tom poli. Na nic nevidím, bod číslo 1, rozhledna šance, ty vole, kde? Jako tam to? Ten vodojem? Nebo co? Laborát, vidíš? Tam je něco. Jak se tam jede, ty vole?
A teď kudy tudy za tebou, holka? Doufám, že nejseš nějaký soukromý pozemek nebo co to? Tak, tady to nebude špatně. Padesát osm. Ale není takové hrozné. Na tu vyhlídku to stojí. Tak ten lom asi nevypadá, že by se tam dalo pojezdit nebo podívat. Pravděpodobně to vypadá, že to je v činnosti, jakože hodně je v činnosti. A do toho se nám úplně nechce, že jo. Takže nechceme přijít s nikým do konfliktu. A nějaký dělňa se tam po mně škaredě díval. Takže jedeme dál, zkusíme ještě stihnout ten hrad. Wittgenstein.
a jsem tady, Vyštejn. Udělal jsem chybu, že jsem si nevzal ten párek nakonec. Člověk má až strach tam vlézt normálně. Dneska to je druhá výčka, první teda nemám nahranou, ta byla, to když jsem byl z práce, tak jsem byl rovnou někam do prdele a dojel jsem do Polska taky k nějaké zřícenině. A taky byla moc hezká. Tohle je druhá, taky zřícenina, takže normálně začínám jim ten pocit, že se asi začnu jezdit kochat po zříceninách. Mimo jiné ty zříceniny jsou v hezkém prostředí většinou a ta motorka je na to jak dělaná. Sice to mám teda silniční gumy, ale pokud člověk není úplně magorové, tak si to užije, prostě dojede kamkoliv. Což je super úplně. No, já myslím, že je čas na větrák. Ty vole, to je hustý. Jak jsem od něho daleko, já nevím, tyjo, 300-400 metrů, vypadá to úplně obří. Počkej, tady bude někde cesta, ne? Ne, tady ne, to je jenom pole. Tady jsou nějaké sloupky, vidím. Tady je cestička, ano. Zákaz vjezdu tu není, takže já se jedu podívat na větrák. Hezký. Co to je tady za fotobuňku? To je tak dobře zvýrazněné, že to je nečitelné, ty vole. To je tady normálně parkoviště asi, jakože. Slyšíte ten šum svistu?